Radek Neumann. Výborne, takže počujeme sa, áno? Jo, super. Pred nejakou dobou som volal Števovi Havlíkovi, čo má nového, a Števo mi vravel, že aktuálne má hostia z Čech, ten host sa volá Radek Neumann, a že s Radkom absolvoval niekoľko tréningov. Tak som si vypýtal Števa telefónne číslo, aby som zistil, kto je Radek Neumann a kvôli čomu ten tréning so Števom absolvoval. Aktuálne Radka Neumanna mám na telefóne. Zdravím, Radku. Jo, dobrý večer. Takže hneď prvá otázka. Skúsi sa prosím vás predstaviť návštevníkom nášho portálu, kvôli tomu, že mnohí zrejme českú scénu kulturistickú sledujú, ale možno vás nepoznajú. Takže kto je Radek Neumann? Tak to, že mě nepoznají, mě nepřekvapuje. Já jsem v podstatě, dejme tomu, kulturista, občas si závodím. V podstatě neznamená to, že by nějak kulturistika byla celý můj život, ale už nějaký čas se tomu věnuju a rád bych se připravil na příští rok na mistrovství republiky a v podstatě se Štefanem jsem si chtěl zatrénovat, protože mi jeho styl tréninku a vůbec ta jeho filozofie, jsem si nějak tak přečet v časopisech na internetu, přijde, že bychom si mohli docela dost rozumět, což si myslím, že se potvrdilo, protože ty tréninky s ním pro mě byly hodně přínosný. Chcete mi povedať, že napísali ste cez Facebook alebo na mail Štefana Havlíka: Štefan, prídem do Bratislavy, chcem si s vami zatrénovať, alebo s tebou zatrénovať, a Števo povedal, OK, príď, nie je problém, tak? Tak v podstatě nějak tak to bylo, kontaktoval jsem ho mailem, Štefan v podstatě tu moji nabídku jakoby přijal. Já musím říct, že jsem byl hodně překvapený pozitivně jeho přístupem, hlavně teda po té, co jsme se osobně poznali, a v podstatě Štefan hodně dobře všechno připravil, připravil teda i video a následuje teda tady ten rozhovor, což je v podstatě pro mě takový bonus. Musím říct, že jsem to fakt nečekal, čekal jsem jenom nějaký tréninky, že si spolu popovídáme a Štefan byl skutečně fakt vstřícnej. Myslím si, že jsem si z jeho tréninku hodně odnes. Radko, ako sa vám trénovalo so Štefanom? Prezrate nám. Tak se Štefanem se trénovalo velmi dobře, jak jsem říkal, ty tréninky s ním pro mě byly hodně přínosný. Trénujeme de facto tak nějak stejně. Já teďka taky rád trénuju den trénink, den volno. Pořád to střídám, protože mi přijde, že je důležitý už v mém věku, protože mi bude 35 let, dbát docela dost na regeneraci a po tvrdém tréninku si myslím, že to tělo opravdu den odpočinku snese. A se Štefanem skutečně ty tréninky hodně tvrdý jsou. Já jsem o tom už něco čet, ale přesvědčit se na vlastní kůži je to úplně něco jiného, než si myslím, že cvičí většina borců, co znám. Některé ty techniky, cviky, všechno má Štefan v podstatě detailně nějak promyšlený. Bylo to špičkový, musím říct. Bolo pre vás niečo, čo ste na tréningu nezvládol? Napríklad predčasom u nás na Izlave bola taká akcia, taká súťaž, kto zopakuje tréning brucha Štefanov a za lepší čas, tak získa nejakú cenu. A zvládol to vlastne len borec, ktorý sa venuje MMA. Absolvovali ste aj vy ten trénink brucha? Trénink břicha ne, jinak jsem se Štefanem kromě tréninku kvadricepsu a lítek a břicha právě absolvoval ostatní partie. V pondělí to bylo prsa biceps, ve středu záda hamstringy a v pátek ramena triceps. Každý ten trénink byl v podstatě něčím specifický. Já když řeknu, tak Štefan využívá velmi zajímavou techniku. Veškerý ty cviky má prostě nějak přizpůsobený. Ani jeden z těch cviků není čistě nějakou učebnicovou technikou. Vždycky je to nějak à la Štefan Havlík. Což pro mě prostě bylo strašně zajímavý a myslím si, že z těch jeho tréninků hodně využiju v té svojej príprave. Ja hovorím, že radšej raz vidieť ako 100-krát počuť, čiže potvrdilo sa to aj v prípade tohto tréninku, tak? Tak určitě. Se Štefanem si zacvičit. On je v podstatě byl silnější než já ve většině cviků. Pro mě ta jeho technika byla někdy docela nová, takže jsem musel lehce snížit závaží, ale v podstatě vždycky Štefan dohlížel na to, abych tu techniku cviku dodržel i teda za cenu nižší zátěže a myslím si ale, že ostru jsem si neudělal v žádném případě. No, pozrieme videoklip, ja som to nevidel, takže ja verím, že je to tak, ako vravíte. Hovorili ste, že vašim cieľom je súťažiť budúci rok na majstrovstvách Čiech, dobre si pamätám? Je to tak.
Ja registrujem, že z Čiech v tomto roku na Arnold Classic Europe odchádza veľmi silná výprava. Nemáte v pláne po Česku si vyskúšať povedzme aj túto súťaž budúci rok? A takhle příští rok Arnold Classic si myslím, že bude vlastně ještě před v tom termínu, ale upřímně řečeno takhle vysoké ambice já zase nemám. Já cvičím teďka u Tomáše Bureše v posilovně a včera se tam shodou okolností byli fotit vlastně kluci z Extrifitu. Byl tam Radek Lons, byl tam Vojta Korytenský, Slavoj Bednář, takže jako ano, jistě jsou to prostě velmi dobrý borci. Myslím si, že jsou ještě prostě o level dál než já a já pokud všechno vyjde tak, jak má, tak bych rád uspěl na republice a když opravdu bude všechno prostě perfektní, tak možná zkusil Evropu. Arnold Classic si myslím, že je trošku ještě nad moje síle. Tomáš je náš veľmi dobrý kamarát, vlastne my sa s ním pravidelne stretávame. Keď som v Prahe a mám chvíľočku, tak idem za ním. Spomenuli ste 3 veľké mená českej kulturistiky, ktoré vlastne vystupovali v NABE. Neviem, či Slavoj Bednář, ale zvyšní dvaja, myslím, že už sú v IBB. Kto z nich je podľa vás aktuálne v lepšej forme? Tak Vojta Korytenský vypadá hodně dobře, připravený. Myslím si na tu váhu nebo na tu výšku a na tu kvalitu, jak jsme u něj zvyklí, bude mít hodně dobrou váhu. Radek Lons, myslím, že v delší dobu nezávodil a zatím je spíš velký než nějak extrémně kvalitní, ale tím nechci ubírat na tom hodnocení. Mně jako osobně, když jsem úplně Slavoje Bednáře neviděl, Slečenýho neviděl ho nějak detailně, jakoby kulturista se mi asi líbí nejvíc, je velký, má hezký tvary. Myslím si, jako, že závodník jeho typu se v podstatě v dnešní kulturistice jakoby uplatní nejlíp. Súhlas, s tým posledným názorom súhlasím. Česká kulturistika má aj dvoch profesionálov na Olympii. Je to Petr Vaniš a Lukáš Sladil. Čo myslíte, ako dopadnú chlapci v Las Vegas? Tak vzhledem k tomu, že Petra Vaniše jsem viděl občas u Tomáše, ten si myslím, že má velmi dobrou formu. V podstatě s tím, jako co měl za peripetie s přípravou, tak bude opět velmi tvrdý, velmi kvalitní. Trošku asi tam není 100% ta koncepce postavy. Takže věřím, že dejme tomu zabuduje, dostane se do první desítky. A co se týče Lukáše Osladila, ten má asi trošku větší šanci na dobré umístění. On sám, co já vím, tak se nějak cíluje do 3. místa, což já si teda myslím, že je trošku ambiciozní. Nicméně formu vím, tak se velmi dobrou. Myslím si, že už velmi dobrou formu má teď, co bylo vidět na fotkách na Roní.cz. A jenom bude otázka toho, jak se mu podaří stáhnout vodu a nacukrovat. Súhlas. Vlastne my keď sme boli aj s Jarom Horvátom minulý a predminulý rok na Olympii, tak som tvrdil a vravel som mu, že základ je byť vyvolaný v prvej porovnávačke, tým pádom má finále isté a potom sa už ukáže v porovnaní s tými najlepšími borcami, na čo v skutočnosti má. Takže ja verím, že Lukáš sa dostane do finále a ďalej to už bude na tých rozhodcoch. Aktuálne myslím, že včera sme točili tréning ďalšieho veľkého talentu z Čiech, volá sa Milan Šádek. Čo poviete na Milana? Sledujete jeho zlepšenie a jeho výkon, ktorý podal na majstrovstvách Európy? Tak Milana, tak osobně se neznáme. Samozřejmě znám ho jako kulturistu, nevím, vícemistr světa v juniorech. Musím říct, že ten vlastně letošní výsledek 5. místo na Evropě udělal obrovský pokrok. Je hezký, má super tvary. V podstatě si myslím, že asi patří mezi největší naděje české kulturistiky, dejme tomu za nějakých pár let, 5, 6 let, prostě může mířit hodně vysoko mistrovství světa. Možná prostě bude další zástupce České republiky na Olympii. Tak dúfam, že na vaše slova dôjde. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Idem ho rovno posunúť Števovi a Števo doplní o videoklip. No a možno už zajtra sa to objaví u nás na webe. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za rozhovor, prajem príjemný večer. Dobrú noc. Dobrý večer. Dobrou.